Čau, víš, kdo jsem? Nevíš, já jsem Kalič. A teď ti budu vyprávět nějaký vtipy. Víš, co se stane s blondýnou, když se otočí zůr nohama, stane se s ním bruneta, který smrdí zuby. Jeho takhle tři týpci ve vlaku, jeden cowboy, Čech a Indián. Jedou a teď se ten cowboy zeptá to Apache, jestli neví náhodou, kde jsme. Apache dá z ruku z okna, má šíp v ruce. Říká mu, ještě jsme u nás v prérii. Teď jedou. Když ten Apache zeptá toho cowboye, kde jsou, tak cowboy vystrčí ruku z okna, má prostřelenou ruku. Říká, ještě jsme u nás na západě. Teď jedou. Teď se ten Apache s tím cowboyem zeptá toho Čecha, kde jsou. Tak Čech mi dá ne, ruku z okna, jako nic, dáme se zpátky. Jsme u nás. Ty, jak jsi to poznal? Ukradli mi hodinky. Se příště.